Dobrý den, zdravím vás u dnešní analýzy, kde se společně podíváme na technologického giganta a zároveň nejziskovější firmu na světě, Google, respektive jeho mateřskou společnost Alphabet. Než začneme, chci zdůraznit, že toto video není investiční doporučení. Všechno, co tu zazní, slouží k lepšímu pochopení firmy a principu investování. Vždy si udělejte vlastní analýzu a ověřte si fakta z více zdrojů. Samotná mateřská společnost Alphabet vznikla až v roce 2015, aby zastřešila hlavní i vedlejší projekty firmy. Google jako takový byl založen v roce 1998 a dnes zahrnuje nejrůznější odvětví, od vyhledávání a reklamy přes YouTube a Android až po cloudové služby a AI nástroje. Tento rozsáhlý ekosystém je součástí každodenního života miliard lidí a právě díky tomu dokáže Alphabet generovat stabilní příjmy a udržet dlouhodobý růst. Hlavním zdrojem příjmu Alphabetu je online reklama. Ta pochází především z Google Search, vyhledávače s více než 90% podílem na trhu. Dále také z platformy YouTube, jedné z největších platform na světě, která vydělává jak z online reklamy, tak z předplatného YouTube Premium. Další důležité oblasti společnosti zahrnují Android, což je operační systém s největším globálním podílem, také Google Chrome, prohlížeč, který monetizuje vyhledávání, v neposlední řadě také Google Cloud, rychle rostoucí ke konkurenci AWS a Azure, provozované společnostmi Amazon a Microsoft. Do budoucna slibným segmentem je také AI, a to konkrétně Gemini, umělá inteligence integrovaná do všech služeb Alphabetu. Mezi menší ovšem slibné projekty patří také Waymo, autonomní vozidla s dlouhodobým potenciálem. Díky těmto produktům má Alphabet příjmy rozložené do více sektorů, ovšem zůstává pravdou, že Google Search stále tvoří více než polovinu zisku celé společnosti. Tržby Alphabetu rostou poslední 3 roky přibližně o 10% ročně. Analytici očekávají, že toto tempo se udrží i v následujících letech. Klíčovou roli pro růst zisků hraje Google Cloud, který aktuálně roste rychleji než například AWS od Amazonu. Důležitý je také rozvoj AI modelu Gemini, který postupně ovlivňuje hlavní produkty, například vyhledávání Google Chrome, kde AI doplňuje výsledky o definici a shrnutí pojmů. Jak si můžete všimnout, tak forward PE Alphabetu se momentálně pohybuje okolo 25, což je nejvýše za poslední 3 roky. Ovšem stále je to pod průměrem indexu S&P 500, což se dnes pohybuje někde okolo 27. Důvod, proč preferuji forward PE před PE z minulého roku, je ten, že nám ukazuje, kam se bude valuace firmy pohybovat do budoucna. I přesto, že predikce nejsou obvykle 100% přesné, dává nám to aspoň zhruba obrázek o tom, jak bude valuace firmy vypadat. Navíc u firm, které ještě nepřekročily hranici zisku nebo jsou ziskové teprve chvíli, nám tento indikátor nic moc neřekne. V tomto případě je lepší používat indikátor price to sales. EPS neboli zisk na akci dlouhodobě roste, částečně díky buybackům, tedy zpětným odkupům akcí, které Google provádí. Díky tomu, že společnost skupuje akcie z burzy, jich je na trhu méně, čímž pádem jsou cennější a my jako investoři tak díky tomu vyděláváme. CAPEX neboli kapitálové výdaje Alphabet výrazně zvyšuje. Z 25 miliard dolarů v roce 2020 na více než 48 miliard dolarů v roce 2024. Tyto výdaje jdou hlavně na AI infrastrukturu, datacentra a vývoj mikročipů. To je signál, že firma buduje dlouhodobou technologickou páteř. Model DCF odhaduje, že Alphabet směřuje ke konci roku 2027 k hodnotě okolo 230 dolarů na akci, jak se můžeš podívat tady. Přičemž hodnota zahrnuje PE 20 a nemusí být nutně krytá čistým ziskem. Dnešní vyšší ocenění také souvisí s výsledkem sporu se státem Amerika ohledně monopolního postavení, které firmě poskytuje budoucí výhody. Jak jsme si tedy již řekli, Alphabet soupeří primárně s Microsoftem a Amazonem. Dalšími konkurenty jsou například Apple a Meta. Jeho hlavní výhodou na trhu je propojený ekosystém, který udržuje uživatele v rámci jedné platformy, tak jako to dělá například Apple. Přes 90% podíl ve vyhledávání přináší silný síťový efekt, ale zároveň riziko regulací. Což v praxi znamená, že pokud by toto odvětví bylo nějakým způsobem oslabeno, ohrozilo by to celkové zisky firmy. Budoucnost bude záviset na tom, jak Alphabet zvládne expanzi AI a komerční využití Gemini. Alphabet se postupně posouvá od něčeho jako reklamní firmy k poskytovateli komplexních digitálních služeb. A hlavním cílem je udržet růst okolo 10% ročně a rozšířit ziskové segmenty mimo reklamu, například AI Cloud, jak jsme již zmiňovali. Co se týče YouTube, tak tam by mohla být hlavním tahounem do budoucna systém předplatného. Závěrem si pojďme říct, že Alphabet zůstává obřím hráčem s obrovským potenciálem. Čelí sice tlaku trhu a regulátorů, ovšem v posledních letech ho poměrně dobře zvládá. Pro dlouhodobé investory představuje kombinaci stability a inovací. Pokud se naplní očekávání růstu AI, tedy Gemini a cloudu,
tak se dá předpokládat budoucí růst společnosti. Aktuální cena okolo 240 amerických dolarů je za mě relativně férová. Ideální čas vstupu byl podle mě někde mezi 150 a 85 dolary, tak jak to bylo po většinu tohoto roku. Dnes bych ovšem čekal na propady někde pod 200 až 220 amerických dolarů. V tuto chvíli by mohla být firma potenciálně zajímavá pro vstup nebo případně pro další dokoupení. Díky, že jsi sledoval video až do konce. Příští neděli se podíváme na společnost Amazon, kterou jsme již dneska několikrát zmínili. Je to společnost, která redefinovala svět e-komerce a jak jsme řekli, soupeří s Googlem a Microsoftem v odvětví cloudu. Pokud se ti video líbilo a přineslo ti nějaké hodnotné informace, určitě tady zanech like a odběr a uvidíme se příští týden. Ahoj!